Od sebe! Pojďme do toho balóna! Dívej! Dobře! Roztáhni hru! Kluci! Jo, klid. Oši, je tam málo prostoru, musíte si to narazit. Vystřel! Vystřel! Oši, ale zabíjejte ty balóny, vy se na ně díváte! Eva, Míšo, spadne další, pojď, hej, hej, pojď. Přetočíme to, Michale! Otoč to! Super! Pojď tam, pojď tam! Pěkně, pěkně, Deni! Super, Deni! Dobře, Zdeňo! Jedné hloupé přírávky. A dáme dolů.